Dobrý den. Das ist Bordel? Jsou k nám hosti, je. Co pak si soudruh Němec přeje? Ich möchte schusten. Jestli by haben eura, volná je diese coura. Ještě mě nazveš courou, dám ti po pleši rourou. Ty jsi ale prolhaná lásky kněžka. Nemám pleš, ale krátkýho ježka. Něco jako Schwarzenegger, viď? Ale s tímhle němčourem se klid. Und wie viel diese? Das ist gratis. Spadnul si z višně ty plešatý šmejde, Marta, ale zadarmo zásadně nejde. Nebuď krkoun, jen haber, je zbývalý NDR. Když si smlčíš palík, prochlastá tu balí. Das ist wahr, ich bin auch Leipzig, Leninova 30. Já česky trochu rozumět, já naučila se na E55. A taky bordel v Tupí, chodila tam taky v pešák. To není pravda. Jak už při jeho příchodu pozná si, že je z východu. Že z východu, to je zjevný, západní nehledají šlapky levný. Kde je u tebe levná šlapka? Chodí k nám boháči, třeba Hapka. Já tu měla Billa Gatese. Chudák měl jen jedno vejce. Já tu měla Hulku, níž měl jednu kulku. Jednou tu taky byl God, našel mi citlivý bod. Kávu si osladit o trochu moc. Dobře zpívat. Nemůžem se spoléhat, že sem zas přijdou zpěváci. Teďka, když jsme v Unii, pohrnou se sem prušáci. Němčinu, když neumíte, jak se s nima domluvíte? Tak nám tady nenaříkej, tak tu neroň slzičky. Najmi každý tlumočníka, uděláme trojičky. Když bordel, tak jen pět šlapek, říkal jeden analytik. Kdybych najel tlumočníky, musel bych být paralytik. No, ich bin kein Paralyser, ich bin Helmut Reichel, jak si s váma šmajchl. Nečum na ně jako tele, mluv německy do prdele. Když já mám kozy hezký, stačí mi jazyk český. Moje milé děcko, prsa nejsou všecko. Postali si dřevo, na jazyky střevo. Ty jsi prostě zralá, abys byla vdaná. Přestaň mě konečně urážet. Zkus na mě ještě dorážet. Ať tu na místě teďka zmrznu, jestli si s tebou ještě vznu. Budliky, budliky, budliky. Budeš se učit jazyky. Když se na řeči netka nevrhnete, tak si v Evropě ani neprdnete. Víme, co chlapi chtějí, předem víme. Kleinfert, to je koníček. Říkal mi to Toníček. Toníček panenka, kde Toníček? Moje milá Žaneto, to je málo tohleto. Do jazykovky půjdete, učit se řeči budete. Německy vás bude učit pan profesor Hildebrand. Jazyky on učí skvěle, i když je to buzera. Bude to pro nás honička, nelezou nám do hlavy slovíčka. Dřepněte s němčinou na židli, vemte si příklad ze Špidly. V učení jazyku není mu rovno, anglicky neuměl ani hovno. Vlít na to, pilně se učil, za mě si smluvil jak Churchill. No prosím, a to se říká, že socani IQ mají menší než krocani. Němčinu se naučíte, aniž něco zaplatíte. Jazykovku zaplatím já, časem mi to očustíte. Nejsi zas nějakej lakomej, na vysokou nás rovnou dej. Když my budeme mít tituly, každý se k nám rád přitulí. Když my budeme inženýrky, budou dražší naše dírky. Buďte holky bez obavy, vejšku puste klidně z hlavy. Kapacitu malou mají, chytrý tam jim přijímají. Takovýhle slepice čekají tam nejvíce. Kdo je u tebe slepice, vole? Jednou seš nahoře, jednou dole. Dneska se živím jako svině, zítra můžu být ministrině. Můžu dělat poradce Standy Grosse. Budu brát strašnej balík a jen šťourat se v nose. Již běžte šťourat, já chtěla šťourat. Všude je chleba o dvou kůlkách, všude vás čeká lopota. Držte se, holky, dobrého bydla, bordel je vaše jistota. Slávek má asi pravdu, začínám to chápat. Holky, konec srandy, hej rup, jdeme šlapat. Maminka by plakala, kdybych se tu flákala. Pojď ty, meine liebe Helmut. Doufám, že to nemáš jako mamu. Nebojte se, nic se vám nestane.